Ještě uvidíte, já jsem ještě šartu nesem v autobusem a jedu domů, takže začal bude trvat přes 3 minuty, tak já vám tady nechám připomenout, můžete se koukat. No, jedeme, co děláme a můžete, nevím co dělat, třeba jíst, můžete pít, můžete co dělat, cokoliv chcete. Prosím, dokoukejte tohle video až do konce, protože chcete snad vidět můj obličej a barák. Obličej teda ne, barák. Jenom baráček. To vám stačí, ne? Snad to stačí. Já jsem ale už to bude minutka tohle. Teď stojí nás na červený, už pojedeme. Ale lidi prostě, když už to spojíme, je vedle, když se vám to tady střejnou. Počkat lidi, takže teď jsme na mostě a jak jsem vám slíbil, budu vám to stříhat, abyste viděli i můj barák. Na konci bude trošku vidět, trošičku malinko. Takže se počkejte. Takže teď jsme dorazili na závody průmyslové automatizace. Jdu vám přímo na ukážu. A pak se otočíme na kruháče a jedeme jinam.